Dobrý den, zdravím všechny naše čtenáře a všechny naše sledující na Autorace.cz. Máte rádi moderní, svěží auta a neradi splynete s šedivým davem? Chcete být středem pozornosti? Tak to jsme dneska naladěni na stejnou notu. Vítejte u testu elektrického Opel Mokka. Opel Mokka v čistě elektrické verzi. Asi nejtypičtější zástupce jednoho z nejprodávanějších segmentů dneška, a to jsou maloměstská SUV nebo crossovery. A nám přijíždí do testu ve výbavě Ultimate zhruba od 980 tisíc korun, teďka v akčním ceníku. A základní cena se pohybuje někde u 919 tisíc za tuto čistě elektrickou verzi. A samozřejmě jsou k dispozici i spalovací verze a ty se pohybují řádově o 300 tisíc levněji. A tady v naší té nejvyšší výbavě Ultimate můžu vypíchnout několik věcí. A jsou to třeba tady tyhle ty zvláštní dvoubarevný lakovaný kola o profilu 215x55R18. Dále je to vlastně celý ten dvoubarevný koncept toho auta. Vidíte tu červenou linku, která se táhne od kapoty až ke kufru s celočernou střechou a celočernou kapotou. Docela se mi líbí tady ten pohled zepředu, kdy vlastně Opel nechal jednak černý zrcátka, ale hlavně i to logo, který nemuselo být za každou cenu stříbrný, a musím říct, že to auto působí takovým až zlým dojmem, když ho vidíte ve zpětném zrcátku. Design se určitě hodně odlišil od minulé generace Opel Mokka, který ale ještě nenabízel tuhle čistě elektrickou variantu. Když už jsme tady vpředu, tady musím vyzdvihnout světlomety IntelliLux, což je vlastně nejvyšší řada od Oplu a mají takzvané maticové vykrývání, neboli jsou to Matrix světlomety, což znamená, že umožňují jízdu s trvale zapnutými dálkovými světly a provoz kolem vás dynamicky vystínují. Zároveň to funguje tak, že opravdu jsem za celou dobu nezaznamenal, že by mě někdo problikl, že bych ho oslňoval nebo něco na ten způsob. I když jede před vámi auto, tak to jeho vystínění funguje takovým způsobem, že vlastně i vpravo, i vlevo od toho auta nechává Mokka dostatek tmavého prostoru. No, takže nejen, že mu nesvítíte do zpětného zrcátka, ale ani do těch bočních. Opravdu tam je celkem bohatý prostor a přesto do protisměru, do příkopu vidíte úplně luxusně, protože tam jsou stále zapláta dálková světla. Systém jako takový funguje dobře a určitě je to jeden z těch lepších, který jsem zažil. Za tohle teda Opel určitě má za mě pochvalu. Jinak, jak vidíte tu siluetu, musím říct, že některé věci se asi podřídily designu více než funkčnosti, a je to zejména třeba nastupování na zadní dveře, potom přes zadní dveře, potom si to ukážeme při prohlídce interiéru. No a jinak, zezadu vidíte vlastně podobnost jakousi designovou se současným Oplem Astra, jak už v krátké verzi nebo v kombi verzi. A jedna taková drobnost tady, která mě překvapila, snažil jsem se otevřít kufr zvenku, no ale vůbec se mi to nedařilo. Pořád jsem tady takový vybrání, takže pořád jsem to tady jako zkoušel, hledal jsem tlačítko, mačkal jsem logo, nic. A to tlačítko je umístěné tady u SPZky, tady dole. Takže když chcete otevřít kufr, musíte dát ruku až tam dolů. Na první dobrou to asi hned tak někdo nenajde, nicméně když už víte, že se to tam otvírá, tak už o tom budete vědět. Takže to je asi ke vnějšku a pojďme se podívat nyní spolu do interiéru. Nápaditost a barevná hravost Opel Mokka pokračuje i v interiéru. Navazuje to tak na tuto červenou lištu, která se táhne přes celou boční siluetu vozu. A ty červené prvky jsou tady v interiéru na různých místech. Jednak je to hezký docela prošití červenou nití. A potom tady takový vlastně oblasti na těch sedačkách, na zádech a pod stehnama. A tady kolem ofuku klimatizace a vůbec celého přístrojového štítu. A co se týče interiéru, působí na mě docela útulně a řekl bych, že Opel, potažmo celý koncern PSA, se v poslední době moc hezky posunul a jak kvalitativně, tak užitkově dopředu, a jezdí se mi v tom dobře. Je to takový standard, hodně slušný standard,
Neřekl bych, že to některé ty prvky tady, že jsou jako úplně, že by nakukovali do nějakých vyšších segmentů, to asi ne, ale necítíte se tady špatně a za ty peníze si myslím, že dostanete určitě slušný auto se slušným poměrem cena výkon. Když se mrkneme tady na pracoviště řidiče, zadotujeme si a vidíme přístrojovou desku. Tak, první vás osloví asi tady volant, se kterým přijdete nejčastěji do kontaktu. Chválím, že všechno zůstalo manuální, nejsou tady žádný dotykové plošky, ovládá se to velmi dobře. Na levé straně tempomat, potažmo limiter, je tady i rozeznávání automatických dopravních značek, který když Opel přečte, tak tlačítkem memory můžete okamžitě tempomat na tuhle rychlost přeladit, takže docela zajímavá věc. Potom tady se ovládá audio, potažmo hlasitost. Digitální přístrojový panel nabízí několik možností zobrazení, který se mění tady tímhle s tím vlastně otočným voličem. Buď si můžete konfigurovat vlastní, nebo si dáte třeba navigaci, nebo palubní počítač, který vám ukáže jako ve větší míře, jakou máte spotřebu, ať už takhle aktuální, nebo tady máte i různé jako tripy takzvaný, je tady trip 1, trip 2. A nebo pokud jako jste zastáncem spíš takového minimalismu, tak si tady klidně dáte minimální, všechno ostatní vám zmizí a máte tady takhle vlastně jednu velkou rychlost. Pokud jdeme tady o displej vedle, tak infotainment, musím říct, že je takový průměrně rychlej. Jo, třeba občas se mi trošku díl načítá mapa, když dám teďka tady nav, tak jo, chvilku se to hledá, jako kde to je. Nicméně, zná POI, zná adresy, nic důležitého, co jsem hledal z takových těch běžných, mi tam nechybělo. Co musím ocenit, je, že když si aktivujete online služby, tak velmi dobře tady funguje dopravní informace, traffic. Jo, třeba když jsem měl na dálnici nějakou kolonu a psalo to zpoždění 6 minut, tak opravdu plus minus 5-6 minut to úplně přesně bylo. Opel vám nabídne tady v tomhle i nějakou objížďku, můžete ji přijmout, můžete zvolit alternativní trasu, jako super. Tohle musím pochválit a funguje to velmi dobře. Co je rozdíl oproti spalovacímu Opel Mokka, je tady vlastně tahle ta nabídka pro elektrický pohon, kdy tady máme takovou vlastně animaci, pokud bychom jeli, která nám ukazuje, jak se vlastně tok energie, jestli je z baterie nebo do baterie, na základě toho, jestli šlapete na plyn nebo rekuperujete. No a potom takový standardní statistiky, které známe třeba i z jiných aut, například měli jsme to v Citroenu C5C na test, kde se vám vlastně kreslí graf se spotřebou a ubíhá v čase. Tak, jinak, když se mrknem tady na ten středový panel, tady musím teda trošku vyjádřit lehkou nevoli nad klavírním lakem. Ono je to pěkný, je to hezký, je to efektní, vypadá to krásně, když přijdete do autosalonu, ale je to strašně náchylný na prach, je to strašně náchylný na otisky a je to náchylný na poškrábání. Mně se osvědčilo vždycky to prostě navlhčit nějakým sprejem s vodou nebo něčím takovým, až potom se třít třeba hadříkem, když to chcete udržovat čistý, protože když to tím hadříkem setřete rovnou, tak tady ty klavírní laky okamžitě poškrábete a tohle prostě za mě není úplně vhodný materiál, ale bohužel je docela rozšířený a hodně výrobců ho používá. K dispozici tady máte tři jízdní režimy, tady tímhle s tím drive mode se vlastně volí, buď je to sport, nebo je to normál, nebo je to eco. Na eco máte zároveň i omezený výkon jedna k motoru a dva k klimatizace. To auto je takový lenivější. Mám pocit, že v tu chvíli je ten výkon omezený asi na 80 kW. Na režim normál je to 90 kW a na režim sport je plný výkon, tak jak ho výrobce udává, a to je 100 kW. Zároveň se vám teda i stáhne to topení, potažmo klimatizace, ale pořád to nějakým způsobem topí, takže tady určitě nezmrznete, ale prodloužíte si tím určitě dojezd. A ještě vám tady ukážu na tom středovém panelu takovouhle zvláštnost. Je tady takový hrozně velký vlastně výdech ventilace ve středu, který ale nefouká moc. Všeobecně musím říct, že když použijete tady režim auto, tak to topení, potažmo větrání je takový komfortní. Neruší vás to, není to moc nahlas,
jo, že by vám to tady foukalo a dělalo hluk v interiéru. A funguje to jako, musím říct, komfortně, jo, zmáčknu auto, o nic se nestarám, nemám potřebu to jak už dolaďovat ani směr, ani intenzitu těch větráčků. Jinak Opel teda volí možnost úrovně teploty po jednom celém stupni, jo, já u většiny automobilek vnímám, že to mají spíš po půl stupních, ale zas nemůžu říct, že by ty skoky tady byly nějaký veliký. Funguje to dobře a klimatizaci bych jako jednoznačně pochválil. Tak a ještě z pohledu řidiče. Vidíte, že ten interiér je takovej hodně natočený na toho řidiče. To znamená spíš jako ke mně. Což znamená, že spolujezdec tady má před sebou takovej prostě jako hrb. Je to takzvaný nedemokraticky orientovaný interiér. Musím říct, že názory lidí, kteří tady tohle viděli, nebo se mi tady posadil na spolujezdce, tak se dost různí a ty lidi to hodně rozděluje. Některým to vůbec nevadí a třeba se jim líbí tady ta imitace karbonu a vůbec barevný pojetí té přístrojové desky a druzí tvrdí, že prostě je to tady úplně zbytečný a že kdyby to bylo jako rovně a ta deska byla o to kratší, tak by tady bylo víc jako místa, bylo by to takový vzdušnější a cítili by se tady líp. Když už jsme tady na tom místě ještě s půlescem, tak musím zmínit tady tuhletu odkládací schránku, která je teda úplně doslova bezedná. Tady jako byste si snad mohli na tom sedadle spolujezdce natáhnout i nohy. Takhle velkou přihrádku jsem opravdu dlouho neviděl. Tak a jinak, celočerné provedení tady s těma červenýma prvkama platí i vzadu. Tady lampičky, vlastně jedna, která svítí vždycky při otevření dveří. A tady ještě dvě boční, které teda při otevření dveří už nesvítí sami. A musím říct, že na můj vkus je v tom autě relativně tma. Jo, ten černý interiér toho hodně pohltí, ale ani ten výkon těch lampiček není doví jaký. A vzadu nejsou lampičky žádný. A to musím říct, že mi teda docela chybí. A tam opravdu je velká tma a z té přední části vozu se tam toho moc nedostane. Tak a teď bych vám pověděl něco k tomu pohonu, k nabíjení a vůbec k celkovým vlastnostem tady elektrického Opelu Mokka. Jedná se teda o čistě elektrický auto s výkonem 100 kW. Ten výkon je takovej, jako řekl bych, slušný. Neřekl bych, že vám bude nějak zásadně chybět. I akcelerace ve vyšších rychlostech, třeba dálničních, je docela slušná. Je tam potom už hodně znát, jestli máte ten režim sport, normál nebo eko. Na to eko je to hodně takový volný. Na ten sport je to zase takový jako relativně docela divoký, hlavně při popojíždění ve městě. Ten sport až jako trošku cuká a tam je lepší třeba jezdit na ten normál nebo eko. Já jsem jezdil v průměru za nějakých 21 kW teďka v zimních měsících. Po ránu auto bylo vždycky úplně vymrzlý, třeba minus 7, minus 4, 5, 6 stupňů. Přes den to nevylezlo moc přes nulu. V těchto podmínkách jsem jezdil kolem 21 kW plus minus. Baterie je tady standardní koncern PSA, to znamená 50 kWh, z toho využitelná 45. To znamená, že ten akční rádius teďka v zimě, ale s plným komfortu, s topením, vyhřívaný sedečky, vyhřívaný volant, který tady máme, se pohybovala takhle lehce přes těch 200 km. Mám pocit, že VLTP hodnota u tohohle Opelu Mokka je nějakých asi 330, možná 350 km. A v létě si myslím, že to určitě není nedosažitelný. Když jsem třeba jel trošku volněji, jen tak po okresce, tak i teďka, když byly teploty kolem nuly, tak jsem v pohodě jezdil kolem 18 kW, takže s tímhle jsem asi v pohodě. Pokud bych se třeba měl odvolat na test Mazdy MX-30, kterou jsme měli předtím, kdy byla jenom 35 baterka a ne vlastně 45 jako tady, tak musím říct, že tady opravdu už nemusíte nad tím nabíjením tak přemýšlet a ten pohyb je jako svobodnější. To je podpořený i tím, že je tady 100 kW, nebo možnost nabíjet výkonem až 100 kW na rychlonabíječce. A tady k tomu musím říct jeden poznatek. Když jsem přijel ráno k rychlonabíječce, auto stálo celou noc venku, bylo tak minus 3, tak jsem začal nabíjet a psalo mi to, že do 100% bude trvat 3 hodiny 20 minut. To jsem se teda zhrozil a říkal jsem si, a to je teda opravdu hodně.
Nicméně, Opel pravděpodobně to logiku toho odhadu má takovou nadhodnocenou a ve finále vás to mile překvapí. Nakonec jsem nabil poměrně velmi rychle. Na 80% jsem byl za nějakých třeba 35-40 minut a za asi 50 minut jsem byl už přes 90%, jo. Takže opravdu z těch 3 hodin 20 nakonec nabíjel jsem do 100%, byla třeba hodina 20. Jo. Jednak ten palubní počítač asi s tím takhle jako počítá a dvak během toho nabíjení se ta baterie určitě nějakým způsobem zahřála, takže ten nabíjecí výkon byl potom vyšší, než na začátku ten vůz počítal s tou promrzlou baterií. Tak, pojďme se spolu mrknout ještě dozadu a do kufru. Nastupování dozadu. Když jsem tam seděl sám, nebo když jsem někoho poprosil, aby si to vyzkoušel, tak musím říct, že tohle je za mě taková největší slabina Opelu Mokka, která vychází asi vlastně z celkové koncepce vozu toho crossoveru. To auto je tak jako středně velký, má hodně vytažený, ale blatníky, hodně zvedlou kapotu a působí tak jako svalnatě. A to evokuje, že by vevnitř mohl být dostatek prostoru. Jenže tohle platí opravdu asi jenom na těch předních sedadlech. A vzadu už to takový není. První věc je, že já teda sedím za volantem většinou takzvaně jako na bídílku, jo. Takže já mám tu sedačku radši výš a jsem blíž tomu volantu. Ale někdo, kdo v autě rád leží, tak v tomhle případě, že bude sedět na sedadle řidiče, tak vzadu už mu tolik místa nezbyde. Já sám tady mám, nevím, 10 cm, jo, což není úplně nejvíc. Ale co opravdu je takový trošku komplikovanější, je to vystupování. Tady je to skosení je hrozně velký a já, i když nejsem nejvyššího zrůstu, já tady jako mám tendenci vždycky se bouchnout hlavou. Čím vyšší člověk, tím větší problém při tom vystupování. Musí se opravdu takhle jako vohnout. Další věc je, že tady je relativně veliký přechod, který k tomu všemu, že se teda krčíte, tak ještě musíte takhle zvedat nohu poměrně hodně a musíte překročit poměrně výrazný převýšení. A pokud by ty dveře šly třeba tímhle s tím stylem a ten ohyb by byl někde až tady v té zadní partii, nebo partii, která je víc blíž tomu kufru, bylo by to určitě lepší, ale takhle se musíte ohýbat, krčit a toho místa vzadu není kdo ví jak. Takže takový jsou moje poznatky. Pokud to auto ale samozřejmě budete provozovat, jakože jste mladý pár, nebo nebudete tam vozit 4 dospělí lidi, tak si myslím, jako, že to je ale jako v pořádku. Jo? Zas nějaký úplně mini auto to není. A ještě se teda mrkneme spolu do kufru, jak jsem říkal, trošku netradiční ovládání tady dole. Kufr spíš zase daný konstrukcí toho crossoveru nebo tou siluetou a koncepcí. Spíš takový blitší. Má tady nějakou možnost mít teda dvojitou podlahu, pod kterou ještě přidává teda asi tak 8 cm, když ji dáte pryč. Nějaký základní věci zavazadla sem určitě dáte. Něco je to kolem 350 litrů, ale na žádný velký rodinný cestování to asi nebude. Jo? Přesně při tomhle pohledu vidíte, že spíš to auto je všude okolo a tady taková ta mohutnost těch plastů tomu kufru jakoby ubírá. To je mimochodem vidět i při otevření těch zadních dveří, když se ještě vrátím zpátky. Jo, vidíte, že ty dveře jsou poměrně hodně mohutný a k tomu všemu tady ještě jako takovýhle veliký kus plastu, který potom na tom místě v interiéru trošku ubírá. Jinak standardně ve výbavě samozřejmě nabíjení, respektive zdroj pro domácí nabíjení, tady teda trošku v poníženém výkonu 1,8 kW a standardní kabel Mode 3 pro nabíjení na veřejných dobíjecích stanicích nebo z wallboxu. Tak, ještě vám tady ukážu nabíjecí konektory. CCS konektor
respektive Menekes konektor a CCS kombo. Jak jsem říkal, nabíjení 100 kW na DC. Musím říct, že ta nabíjecí křivka je docela slušná a pokud přejedete teda se studeným autem, jak jsem říkal, tak auto má tendenci tu baterii i trošku předehřát, takže, nebo vyhřát, takže to nabíjení se postupem času spíš zrychlí. A ta palubní nabíječka, která tady je, teda na pomalý nabíjení, na to ACčko, tak ta má 11 kW a to musím určitě pochválit. Nicméně je to jako opcionální příslušenství, standardně je tam 7 kW, za tu 11 kW určitě doporučuji si připlatit, protože vám to ten čas potom ukrátí. Tak, máme tady zpátky krytku. Takže, takhle za mě asi Opel Mokka. Hodně šmrncovní auto, takový moderně pojatý. Musím říct, že oproti starému Opelu Mokka nebo Mokka X došlo teda k zásadní změně designu a to auto je docela pěkný. Jezdí teda na hodně velkých kolech, na osmnáctkách, který tomu samozřejmě taky přidávají šmrnc. A musím říct, že jako ten podvozek, stejně jako celý to auto, na mě působí jako takový slušný standard. Jo, to odlučnění třeba není úplně nějaký nejlepší, ale že by jako někdo do toho sedla říkal, hele, v tom autě hrozný hluk, ne, tak to není. Myslím si, že ten standard je všeobecně slušný a co bych jako měl vypíchnout, tak jsou to určitě skvěle fungující světla, dobrý infotainment, je tam i slušná aplikace na ovládání online služeb, to znamená ovládání nabíjení nebo předtemperování vozu a líbí se mi i vlastně takový ten barevný koncept, s kterým určitě nezapadnete v takové té šedi davu. Takže, tohle byl za mě Opel Mokka. Jestli se vám líbí, nechám na vás. Nabízí nějaký plusy, nějaký mínusy, ale všeobecně si myslím, že to je určitě jedno z těch povedenějších aut, který jsme na test měli. Takže to je za mě asi všechno. Já vám děkuju a mějte se dobře.